Dobrý den a vítejte ve Varšavě, hlavním městě našich polských sousedů. Ačkoliv je to do Varšavy trošku dál než do okolních metropolí, Varšava rozhodně stojí za návštěvu. Výhled začneme vyhlídkou ze 30. patra Paláce vědy a kultury. Nejvyšší budova Varšavy, jeden z hlavních symbolů města. Typický příklad stavby socialistického realismu, pro mnoho Poláků kontroverzní symbol sovětské nadvlády. Nicméně poskytuje jeden z nejkrásnějších výhledů na město. Jedinečnou atmosféru starého města potvrzuje jeho zařazení na seznam světového dědictví. Nádherně zdobené domy, obklopené restauracemi a uspořádané do čtvercového náměstí. Hlavní náměstí nese typický název pro polská náměstí Rynek. Uprostřed půvabná mořská pana jakožto symbol města. Abyste pochopili Varšavu a snad také její vážnou tvář o něco lépe, zařaďte do programu Muzeum Varšavského povstání. Audioprůvodci jsou v češtině a nechybí ani 4D film se speciálními brýlemi. Těžké téma odlehčíme hudbou. Frédéric Chopin je všudy přítomen. Navštívit můžete jeho muzeum nebo kostel svatého kříže, kde je uloženo jeho srdce. V parku La Žienky Krulevské u působivého Chopinova monumentu se konají pravidelné koncerty. A když už jsme u těch parků, najdete jich zde několik. Zvou k procházkám i odpočinku v každou roční dobu. Nádherné a rozsáhlé zelené plochy v dosahu města i uprostřed něho. To dělá Varšavu jednu z nejzelenějších metropolí Evropy. Vynechat nesmíte La Žienky Krulevské nebo nedaleký Vilanov, známý jako polský Versailles. Jací jsou místní lidé? Někdy vám může připadat, jako by sem ani nepatřili. Chladné a bezduché tváře chvátajících mimozemšťanů od někud nikam. Jako by už ani nevnímali tu krásu kolem a nedokázali se zastavit. Ale nenechte se zmást. Jakmile se usadíte do nejbližší restaurace a obsluha vás identifikuje jako Čecha, začne vám předvádět znalost českých slůvek, měst a vlastních zážitků. Pocítíte, že Poláci nás mají opravdu rádi a chladné tváře se rozplynou, někdy i v oparu vodky. Ta je totiž typickým polským aperitivem a má zde dokonce své vlastní muzeum. To však do programu školních výletů nezařazujeme. Naopak, co nadchne školáky, studenty a neméně pak pedagogy, je Koperníkovo vědecké centrum. Nekonečné množství pokusů, experimentů a hýbátek. Takže ať už sami nebo s námi, užijte si Varšavu.